Dobrý den, máme pro vás aktuální informace z Veselí nad Moravou. Hodně napilno měli dělníci na stavbě dalšího úseku cyklostezky ze Zarazic do centra města. Nakonec ale vše stihli v termínu a tak mohli děti už dnes vyrazit do školy na kole. Podle stavebního ruchu to tak ještě před pár dny nevypadalo, ale do začátku školního roku se podařilo dokončit cyklostezku se smíšeným provozem, která vede k mateřské škole na Tyršově ulici a k církevní základní škole. Ve směru od Zarazic se tak děti můžou dostat do školy, aniž by museli jet po frekventované silnici 1/55. Další stavby tu ale ještě pokračují. Ono se vlastně jedná o poměrně rozsáhlou rekonstrukci celého toho uličního prostoru Tyršova a v rámci této poměrně rozsáhlé stavební činnosti vlastně vznikne několik nových stavebních objektů. Ta nejdůležitější je opravdu ta cyklostezka, která navazuje na předloni vybudovanou cyklostezku podél silnice 1/55 a tato nová část je vlastně vybudována v délce 115 metrů. Navíc tu vznikne 16 parkovacích míst. Ta budou určená hlavně pro rodiče, kteří vozí děti do školy autem. Zvlášť před 8 hodinou raní tu totiž nastávaly dopravní komplikace, které ohrožovaly i bezpečnost provozu. Spolu s cyklostezkou tu přibylo i pěkných pár metrů chodníku a areál místních sokolů dostane nový plot. Určitě bych touto formou hrozně rád poděkoval Sokolu, tělovýchovné jednotě Sokol, za vstřícné jednání, kdy bylo zapotřebí jít vlastně stavbou nového chodníku a plotu do stávajícího pozemku Sokola, který se posunul přibližně 1,30 m a díky tomu teda mohla vzniknout ta cyklostezka se smíšeným provozem. Celá stavba by měla stát 5 200 000 Kč. Zatímco cyklostezka už slouží dětem, další stavby budou hotové do konce září. S koncem prázdnin se uzavřela taky letošní posezení na Panském dvoře. Vždy ve středu se v jejich rámci konaly koncerty, při kterých vystupovala nejrůznější hudební seskupení. Tak trochu symbolicky ukončila letošní cyklus posezení na Panském dvoře kapela Free Crazy Ants. Ta totiž kombinuje swing a folklor, dva hudební žánry, které tu během prázdnin zněly nejčastěji. Skupina mladých muzikantů hraje jazzové standardy, obsazení má ale i cymbál. Vzniklo to tak, že jsme se všichni potkali u folkloru, u cymbálky a že jsme spolu nějaký ten čas hráli, tak jsme zjistili, že všichni máme rádi swing a rozhodli jsme se zkusit ten swing v tom cymbálkovém obsazení. Kapela sice hraje dva roky, ovšem nepříliš často. Její členové totiž studují různé školy v celé České republice a tak se potkávají spíš výjimečně. Kromě Veselí je můžete pravidelně slyšet na swingovém plese v Dubňanech, odkud pochází část jejich členů. Název Free Crazy Ants si nezvolili vůbec náhodně. Zkratka je FCA, což může znamenat folklorní cymbálový ensemble, pokud hrajeme právě folklor, anebo Free Crazy Ants, pokud hrajeme swing. V překladu to znamená splašení mravenci. Pravidelná středeční posezení na Panském dvoře přinesla kromě swingu a folkloru třeba i folk, world music nebo dechovku. Vystoupili jak místní soubory, tak kapely z nedalekého okolí. Veselské kulturní centrum ale pozvalo i několik interpretů, kteří jsou známí v celé České republice. Vždycky si na ně našlo cestu dost lidí. A to určitě nejen proto, že vstup byl zdarma, ale i díky promyšlené dramaturgii. Jsme taky rádi za to, že chodili i lidi různých věkových kategorií, od mladých muzikantů, kteří třeba se přišli podívat na své starší kolegy, tak jako přes střední generaci, která si vlastně udělala nějak volno během týdne, no a stejně tak prostě třeba jako seniori, kteří už si jako přišli jenom v tom chládku podvečerním udělat taky nějakou pohodičku. A jsme taky rádi, že lidi vytrvali třeba i v nepřízní počasí minulý týden. Jsem přesto, že opravdu vydatně pršelo, přišlo nějakých 60 lidí, takže i to je báječné. Na prázdninová posezení naváží většinou víkendové akce v kafe v kině. Na Panském dvoře se ale ještě 13. září uskuteční koncert folkové kapely Sarah and the Adams a vstup na ně bude znovu zdarma. Po delší době se do města vrátí veselské sportovní hry. V těch se spolu utkají a hlavně setkají zástupci sídel, které mají v názvu Veselí. Už po 18. spolu budou soutěžit týmy Veselanů. Jejich sportovní hry pořádá po každé jiné město nebo obec, ve kterém je už podle názvu Veselo. Tentokrát došla řada na Veselí nad Moravou, které bude tuto akci hostit v sobotu 5. září. Více jak 10 Veselí, které existují v republice, tak do těchto akcí je angažováno asi 8. S tím, že přímými účastníky budou
Veselí nad Lužnicí, Vysoké Veselí, Nové Veselí, Veselí u Přelouče a samozřejmě my. A z těch ostatních, kteří nemají dostatečné kapacity sportovní, tak přijede aspoň nějaký jejich zástupce. Soutěžit se bude ve čtyřech disciplínách. V malé kopané, volejbalu, nohejbalu a střelbě ze vzduchovky. Nepůjde přitom jen o mužské týmy, v podmínkách je účast žen minimálně ve volejbalu a střelbě. Doplňkovou aktivitou pak bude přetahování lanem. Co se týká jako vůbec jako zajištění těch her, tak využíváme místních služeb podnikatelů, ať už je to na stravování, dokonce někteří, což nebývá úplně zvykem, chtějí u nás setrvat až do neděle, takže si zde sami o vlastní újmě zajistili ubytování. Veselany můžete povzbuzovat v sobotu 5. září od 10.30 do 16 hodin na hřiště a v tělocvičně základní školy Hutník. V případě mimořádně nepříznivého počasí se některé disciplíny přesunou do sportovní haly na Kolárově ulici. Hry pak vyvrcholí v Domě kultury vyhlášením výsledku a společnou zábavou. O veselských sportovních hrách už tedy víte skoro všechno. Na závěr magazínu vás pozveme i na další akce v tomto městě. Pokud hledáte zajímavou aktivitu pro své dítě, můžete se ve čtvrtek 3. září inspirovat v Domě dětí a mládeže. Od 13 do 17 hodin se v něm uskuteční den otevřených dveří s náborem do kroužků. Těch tu působí skoro 50, od výtvarných přes hudební, pohybové, taneční až po deskové hry, modeláře nebo výuku angličtiny. Burčákové období je tady a pokud si chcete tento nápoj vychutnat, budete mít příležitost v Zarazicích. V sobotu 5. září se od 18 hodin na konci ulice Drahy koná burčákové posezení u cymbálu. Veselo bude i díky hornácké cymbálové muzice Libora Supa. Cyklus letošních hrádek se uzavře v parku Petra Bezruče. Tato akce pro děti a jejich rodiče se uskuteční v neděli 6. září. Od 14 hodin budou otevřené dětské dílny. O hodinu později se představí cirkus Prdítko s pohádkou pro děti a v 17 hodin uzavře hrádky vystoupení kapely Cirkus Problém. Toto mladé uskupení hraje divokou hudbu blízkou balkánské dechovce, inspiruje se ale i folklorem jiných částí světa. Další magazín pro vás připravíme na pátek 4. září. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný zbytek dne.